Žádné šampiony! Nebýt srdce, Vadí! zažít krach, zažít nudu, Jo, to vadí, to vadí, to vadí. není nutno, aby bylo pivo veselé. Hlavně nesmí být schopno, na to, aby se nepřelo. Proč tam nesedíš? Přátelé, co říct? Je těžké nacvičit tak těžké kusy, jako je muzikál. O to víc odvahy pojal tady první oddíl Kyjovský, který na soutěž muzikálů poslal Němohru. Já to myslím, že tato videa potom v domácích archivech budou patřit k topům. Si všimli, jak děti třeba vůbec nechtějí zpívat ty mikrofony, jak to končilo, tak tady zkoušejí na nás. Myslím, že existují mikroporty, ale nakonec, jako pokud tam máte nějakého joudu, stoupnete, no to přijde za váma. Ne, opravdu. Mám jeden velký sen, nebýt porodcem v této soutěži. Což se mi jednoduše splní. Dámy a pánové, bude následovat 10minutová přestávka.